úkol, který jsem si předsevzala splnit v rámci své cesty a týká se jediný brouků. Takže, už tam na těžšího. Tady jedí normálně, takže se mi zdivě, že já se divím. You eat it all? Ne, yeah, it all. All? Okay. Tak jdeme na to. Dej celou. Jdeme na to. Tři, dva, jedna. Ty se baví. To jedí jako chipsy. A jako chipsy, to je jako v televizi. Jdu do autobusu, když se nudíš. No, se na to nesmím dívat. Takový slaninový chipsy. Half an hour, like. Half an hour.